Já osobně mám za to, že to je uměle vyvolaný, že skutečné pozadí té pandemie neznáme. Krásný den, milí diváci, Petra Show. Mým dnešním velmi milým a vzácným hostem je český umělecký fotograf pan Jan Saudek. Hezký den, já vás vítám. Umělý fotograf. Umělý, to je nějaký rozdíl od... No, umělec to nejsem, já jsem řemeslník, pouhý řemeslník. A děkuju za pozvání. Vy se podceňujete, já myslím, že jste vynikající. Já se podceňuju. Spousta holek se také podceňuje, víte to? Opravdu? Ne. Ano. Jak je to možné? Já mám několik přítelkyn, jsou skutečně krasavice. 1,85 a tak dále a tak dále. A zjistil jsem, že některé dívky se podceňují. Ale... Což je voda na můj mlýn. No samozřejmě, protože vaše fotografie vyzařují tu ženskost tak, jak v reálu skutečně vypadá. A myslím si, že nám, ostatním ženám, dáváte pocit neskutečné svobody, protože vidíme naše těla tak, jak je vidíme my, a ne jak je vidí filtry v mobilech. To je pravda, že ve fotografii se hodně lže, lhalo se vždycky a já jsem se toho nadšeně zúčastňoval. Ale je pravda, že my lidé vypadáme jinak. To, co nám ukazují, co nám servírují, ty nesmysly, ty anorektičky, tak to nejsou zdraví lidé. A bohužel každá věc, která je krásná, tloušťka, alkohol, drogy. To je krásný. Jsou krásné, ale jsou nebezpečné. Ano. Ale je to velmi krásné. A mám dokonce přítelkyni, už mě opustila, pač teď prostituje v Německu. A ta bydlela čas od času, přespávala v jednom mém ateliéru, kde byla moderní váha do 200 kilo. Ano. A on jí to ukázalo nulu. Protože měla přes 200 kilo. Se to. Ano. Počkejte, mistře, vy mluvíte pořád a mám přítelkyně. Nejste vy ženatý? Po čtvrtý. Ale tentokrát už to vydržím, protože budu mít důstojný pohřeb. Přeju si vysypat do řeky. To si přejete skutečně. No tady do Vltavy nebo máte nějakou konkrétní řeku? Mám Vltavu, kde jsem se učil plavat a v tom místě bych chtěl být vysypan. A vaše žena Pavlínka to ví? Já doufám, že to bude respektovat. A kdyby to nevěděla, tak každopádně díky tomuto pořadu to teď bude vědět, že ano? Ale já si myslím, že ta doba je ještě velmi dlouhá. Ne, to si nebudeme namlouvat. V každém případě žiju ze všech mých příbuzných nejdíl. Někdo se nedožije takového věku. Užívám si to a... A můžu říct, kolik vám letos bude? 85. To je... nádherný věk. Je? A to už se umírá. No ale když já vás vidím, i když vidím vaši fyzickou stránku, vaši mentální stránku, řekněte nám nějaký recept na to, jak se udržet v takovéhle super kondici po všech stránkách. Možná ho trošku tušíme, ale řekněte nám ho. Doporučuji vám pít jenom to nejlepší. Já piju jeho americké rumy. Stojí to i ve slevě, to stojí půl milionu ročně. Ale mám slevu 20%. No počkejte, ale musíte mi taky říct, kolik toho rumu vypijete za ten den. No právě, vypiju jenom večer, ale to mi řekla, navštěvuje mě teď, na přítelky nemám odvahu, abych třeba nedostal horečku, omladnic nebo nějakou takovou chorobu, tak moje žena mi dneska, když mě vezla sem, řekla, že jsem ji včera měl jak z praku. Aha, takže toho vypijete víc, jako třeba celou lahev. No to ne, to ne, to ne. Nejde o takové to zdravotní štamprlátko toho pravého rumu. Ne. Já vám řeknu pravdu, vypiju čtvrt litru. Čtvrt litru, každý den? Bohužel. A to je váš elixír? No je pravda, že po půlnoci se probudím, čtu si v knížce. Sice nechápu, co čtu, ale čtu si jako v knížce. Ráno vstanu a jdu pracovat. A úžasně těším. Kolik ráno vstáváte? Pozdě. Kolik ráno stává Jan Saudek? Pozdě v 7. No, každý den. Když jsem stával v 5, ale to proto, že jsem jezdil do fabriky. A to se dělalo o 6. A víte, proč se ve fabrikách dělalo o 6, což je úplně nesmysl? Aby mohli být lidi brzo doma odpoledne. Ne, protože císař František Josef trpěl nespavostí, tak on to zařídil tak, že se... A to už zůstala tradice, že se... Já nevím, jestli to dodnes... Že se pracovalo o čestě. V některých fabrikách je to ještě dodnes. No, když mají směny. Když mají směny. No. A to bylo dobrý. To se mi, ale jo, tak to se mi myslím, líbí. Že se odpoledne bylo volno. A já se šíleně těším na to, až budu starý, že nebudu muset pracovat. To je dobře. A teď, když je ta
Koránu. To jsem se vás chtěla zeptat. Koránovirus, koránovirus, tak co vy děláte v tomhle té karanténě? Tak to je právě dobrý, protože v životě jsem to nedělal. A teď mám čas na děti. A kolik jich máte? Několik. Ale chodím... Máte je spočítané, víte přesně? Ne, ne, nevím, samozřejmě, že ne. Ale mám teď poslední tři děti s mojí mladou ženou, která je o 50 let mladší. Mm-hmm. A kdyby byla mýho věku, tak by zase nemohla mít děti, víte? Ano, no to je logické, jo? Ano, ano. A tak si to užívám, protože chodím s těma dětmi, oni sice jdou pomalu, ale chodím s nima na procházky tak 6-8 kilometrů. Každý den? Skoro každý den. To je paráda. Což předtím nebylo a plně si to užívám a chtěl bych, aby to trvalo aspoň do podzimu. Podzim, až přijde podzim života. Do podzimu života, já jsem si teďko chtěla zrovna říct, že jste určitě nemyslel roční období. Prosímko, řeknu vám pravdu, není to žádná sranda. Hmm. Před lety jsem měl, po mém otci jsem jí zdědil německou přítelkyně, starou dámu, která byla milenkou mého otce a ta mi řekla, že stáří je snaha uniknout bolesti. Hmm. To je krásná definice. Zajímavá. A mě skutečně, jak jsem dělal nějaký výkruty v mládí na kruzích, tak mě bolí rameno a budí mě to trochu ze spánku. No ale to ještě je tak to nejmenší. Ještě jsem neslyšel, že by někdo umřel na bolest ramene. Já si totiž přesně pamatuji nebo vím, že tyto potíže, co vy tady uvádíte, že vás bolí rameno nebo kyčle, uvádějí... Kyčle mě nebolí. Uvádějí v mém okolí třicátníci, 18letý a vy mi řeknete v 85, trošku mě bolí rameno a občas mě to zbudí ze spaní, jste prostě úžasný. No co je na tom úžasný? Ale ještě jste mi, ještě jste mi neřekl, jak zvládáte vůbec teda tu koronakrizi? Co vy si o tom jakoby myslíte? Budeme žít, jako jsme žili předtím? Já osobně mám za to, že to je uměle vyvolaný, že skutečné pozadí té pandemie neznáme. Myslíte, že to zjistíme to někdy? Ale rád bych věděl... Já za sebe dělám blbce a nedívám se opravdu na televizi, ale rád bych věděl, proč třeba ve Spojených státech to postihuje černochy. Víc než bělochy. To je velice zvláštní a nemám pro to vysvětlení, pač o nějaký nadřazený rase nechci slyšet, že jo? No, všichni jsme přišli z Afriky. Že jsme zběleli nebo zežloutli, to je jedno. A já mám za to, že je to uměle vyvolané a že nám to nikdo neřekne. Pro vás se nic nezmění? Pro mě se změnilo to, že mám víc času. Ano. A protože nechodí tolik návštěv, občas přijde televize nebo něco podobného ze soucitu, že jo, pač. Oni čekají na to sousto, že třeba bych mohl skapat před kamerou. No to by bylo světově ojedinělý, že jo? Nafilmovat člověka, který umře před kamerou. Dobrý je, že kdyby se vám to nedej bože stalo tady, tak já si vás resuscituju, protože já to umím. Tak to mě jo, tady schoďte rovnou dolů. Ne, no, no tak... myslím, že je to krásný. Myslím, že život je krásný. Já jsem napsal dokonce takovou knížku, jmenuje se Dva. A jsou to dva přístupy na jednu jedinou událost. Jo? Ano. Narození nebo smrt. A jsou opravdu dva přístupy, které můžete si vybrat. Když bydlíte v paneláku, a bydlel jsem mnohokrát v paneláku, přestane jezdit výtah a vy bydlíte v 8. patře, tak to považujte za trénink, když to můžete vyběhnout ty schody. Nebo vyjít. Ano. A nebo byli tam lidi, kteří bydleli v 1. patře a jenom nadávali. Přesně tak. Jo? Čili musíte si vybrat. A jsou dvě možnosti. Tak já se radši budu na ten svět dívat optimisticky, protože zkrátka jsem měl štěstí, že mě nic zvlášť nebolí, že ujdu ještě 10-15 kilometrů, sice potom nějak trochu kulhám na obě nohy, ale měl jsem štěstí. Měl jsem štěstí, protože většina mých přátel, a neměl jsem jich mnoho, tak až najednou všichni pomřeli. Na vás je vidět, že jste šťastný, jste krásný, jste vitální, šťastný jste jsem, ale mám veškeré důvody máte k tomu, sílu. Aby byl šťastný. Ano, přesně tak, protože máte tu svoji vnitřní sílu. Ale sílu. Houby. Ale já to vidím. Houby. Zkrátka nechci lidi nudit, tak nemůžu tady si začít naříkat, jak mě bolí rameno. To je pravda. Jak vy koukáte na ženskou krásu? Jaká žena je podle vás krásná? Teď o mně jeden římskokatolický farář napsal knížku. Jak se jmenuje? Jan Saudek Mystik, nebo tak nějak, já nevím. Já jsem k tomu dal jenom svolení. Dělal se mnou rozhovory,
byl to kdysi slavný DJ na Slovensku a dneska je to farář, vystudoval teologii a přednáší na Karlově univerzitě. A ale proč o tom mluvím, sakru? Zapomněl jsem téma. No, protože jsem měli? Se vás ptala, jakou ženu berete jako krásnou, nebo co se vám líbí na ženách? Aha. A samozřejmě jsem, choť mi nosí spoustu knih, třeba o Darwinovi, o vzniku druhů a takovýhle pitomosti. A já soudím, že ženská je nejvyšší důkaz existence boží. Protože nic tak nádherného, nebezpečného, zlého, surového a divokrásného nemohlo vzniknout z gorily nebo z protoplazmy nebo z bažiny. A tento názor, já věřím, že ten můj farář to uplatní v té knižce. Já jsem vyjde během několika dnů, já jsem ji nečetl a asi bych se chytal za zbělé šediny. A ženská je důkaz existence boží. Samozřejmě i všechno ostatní, že jo, sklo a města a vy jste mi vzal úplně vítr z plachet, protože to bylo tak krásné vyznání pro všechny ženy, pro všechny naše divačky. Ne všechny bez výjimky. No tak právě, tak řekněte ty výjimky. Ale když ženská není ženská, tak je to chlap. Mm-hmm. Jak se to pozná, že je chlap? Ženská musí být ženská, to je něco úplně jiného. A jsem třeba já ženská, nebo já jsem chlap? No, vy jste dívka. To vy jste dívka. Miláčku, ženská je skutečný zázrak. Všimněte si, žije díl, dokáže dát život. Jo, že chlap dovede dát život. Houby, to se dá udělat i uměle. No přesně. A teď ale, je ale toho hodně. Ale bez ženský to nejde. Tak no, mě trošku povyrostl hřebínek. Máte dítky? Mám tři děti, mám tři syny. Blahopřeju. No, tři syny. Tři syny. To měla moje matka. To no, je dobrý. Že jo? No jo, ovšem zase třeba pan Gott, ten měl jenom dívky. No. Ale to, jak je to možný, to byl machr, protože udělat díru do díry je to nejtěžší na světě. No vlastně ne, vy to máte namíchaný. Pan Gott byl u mě frajer, protože měl asi tři nebo čtyři dcery. Ano. Což já mám taky, že jo? Ale já jsem to protkal i chlapci. Vy jste vůbec s ženami, já jsem miluji film Fotograf o vašem životě. A tam samozřejmě je daný a ukázaný, jak vlastně může vás i ta žena využít. Jak vás může zneužít. To je ale přirozený, muž je hovado a ta ženská dává život. Ta musí nějak ty děti nějak živit, kupovat jim stále nové a nové telefony a iPady, nebo jak se to jmenuje. Ano. Víte, co myslím? Jasně, jo? Jasně, takový ty přístroje na to všechny. Jo, jo, jo. No. A k tomu jsou důvody. Na to bych si nestěžoval, pak jsem se do toho dostal vlastně blbostí, ale je pravda, že jsem byl milionář, jednou jsem dal dokonce 6 milionů, abych udal gesto na nějakou dobročinnost, pak se ukázalo, že ty doktoři, bylo to v Plzni, že za to jeli do Anglie za kurvama, no, ale to už je jedno, to se člověk, když to dá, a dneska bych je potřeboval, koukat, já bych koukat, jak to využili, si koupil prostě garzonku. Proč? No, abych dožil v důstojně. A teď žijete krásně s vaší ženou Pavlínkou. No, proč to je garzonku? No, garzonka by nebyla špatná. Ale zrovna právě z blbosti, ono to bude tak 15 let, co jsem dal ty peníze. Tenkrát jsem je měl a chtěl jsem udělat frajera. No. A stejně jsem frajera neudělal, jenom jsem byl za blbce a teď bych je potřeboval. Tak jim zkuste zavolat, jestli by zase neměli oni na podporu. On, pan profesor Koza, už mezi tím zemřel, takže už mi nic nevrátí. Zase jste udělal dobrý skutek a musí vás to hřát. Pro dobrý, to je, když máte nějakou bolest nebo trápení, tak je to trest za dobrý skutky. Jo, taky znám tohle pořekadlo. No, no, ono to zní nějak jinak. Ale nemohu toho litovat, protože nejhorší je retrolítost. Ano. A to se zkrátka stalo, tak si užili s Britkama, já jsem chodil s Britkou, tak vím, že ty jsou nejlepší na světě. Fakt? Jako v sexu? Jo. Proč? Co jako umějí na to? To já nevím, je to tam nějak na tom ostrově. Mě by to fakt zajímalo, kdybyste jako poradil. Na tom ostrově chcete být Britkou? No řekněte mi nějaký praktiky, aby jsme jako věděli. Co třeba, to nemohu, jako, jsme slušnej pořád. Ale to nevadí, tak jenom mi řekněte, v čem se máme vylepšit my české ženy, abychom mohli konkurovat Britka. Viděla jste někdy britskou pornografii? Ne. To, ženský se na to nedívají, ale já kdysi jsem měl velkou sbírku pornografie a tam byly britské pornografie. No. A ani ty ruské ano. Se jim nevyrovnaly. A v čem? Co bylo jakoby jiné? No, bylo to velmi prasácké.
No takhle. No tak, a to se vám líbí? To si líbí každý. To je přece jasný. Ne, a takže ta moje Britka, bohužel jsem poznal jenom jednu jedinou. A ta mi ukázala, co je. Ona tvrdila, že není Britka, že je Keltka. Tak, ale, to je ještě rozdíl. No to já nevím, co to znamená. Já se v těch rodokmenech nevyznám, ale a byla by prýma, já doufám, že ještě naživu. Jsme na půdě vlastně naší kliniky Petra Klinik, to je estetická klinika, ano, kde neoperujeme, ale děláme takové neinvazivní věci. Jak vy se díváte dneska, když třeba fotíte ženy a přichází k vám po různých plastických operacích, jak vy se díváte na tyhle zákroky? Koukejte, ty holce to udělá šíleně dobře. Jedna moje milenka si to nechala udělat před mnoho lety, ňadra. A ještě když to nebylo na té úrovni jako dneska. Ano. A řekla mi, že kdyby věděla, jaká je to bolest, že by to nepodstoupila. Ale pokud to dívce nebo dámě zlepší sebevědomí, tak do toho. To proč ne? A ještě váš elixír. Ještě prostě váš tip na to, kromě toho rumu. Jak být takhle zdravý, fit, optimistický? Chovat se zdvořilé a především obdivovat mládí, protože to mládí, to je velký příslib. Já mám synáčka, který je vysloveně obezní, je mu 13 let, ale nikdy se mu neřekl, ale si tlustej, dělej něco. To on žije svůj život a díky mně, že jo, protože já jsem ho splodil a myslím si, že děti jsou velkou nadějí celého světa. A taky právem se jich nechytá nějaká nakažlivá nemoc. Strašně moc vám děkuji za dnešní návštěvu. Hrozně moc. Moc si toho vážím. Jo, děkuji. Ahoj. Děkuji. Ahoj, jsme dojati. Ano. Jsme dojati. Chlapci, nic si z toho nedělejte. Blbec se přišel vykecat. Mým dnešním hostem v pořadu byl vynikající fotograf Jan Saudek. Taky maluju. A malíř. Byl hostem a ještě dále pokračuje. No, občas se to prodá. A tak mám na alimenty a pozor, na iPady a... Pozor, na... pozor, co se prodá? Mazanice. Obraz nějaký. Obraz, obraz. Mazanice, teď se něco prodalo. Kde se těch 100 tisíc mi velice prospělo. Kde se dá koupit váš obraz? Já mám nevím, že je to trochu na internetu, ona, ale prodává moje obrazy taky moje bývalá milenka. Takže já se na to radši nedívám, protože bych vsteky pošel. Ale... Když někdo to... prostě bude chtít obraz, tak přijde na Petra Klinik a řekne, chci obraz od pana Saudka. Je to ručně namalovaný. Ano, je to ručně... jsou krásný. Někdo má za to, že je to, jako kdybych to maloval něčím jiným. Já jsem byla u vás doma. A co je teda úplně pro mě v top, já jsem v životě nerozuměla obrazu, nikdy, nikdy, ale já jsem přišla k vám a viděla jsem vaše rty, namalovaný rty. Jo, pusa. Pusa. Tak ještě o těch rtech něco. To je něco neskutečného, to je taková nádhera. Před lety mě ten slavný plavčí, o kterým jsme už mluvili, žádal, abych mu dal obraz. A mě ho bylo líto, tak jsem mu dal takový malý náčrt těch rtů. A on 3 roky to nikomu neukázal, pač měl za to, že je to ženský klín. Styděl se za to a styděl se to ukázat. A to vám řeknu, neviděl, jak vypadá ženská. To je něco úplně jiného. Jsou to sliznice samozřejmě, ale úplně jinak uspořádaný. Povídejte nám chvíli o tom. Neviděl ženskou. Neviděl ženskou. Nikdy. No ne, on má 2 děti, ale zřejmě nekoukal si nerozsvítí lampu. A, jo? A vždycky koukal jenom do očí. Nedíval se, to je taky dobrý, ale on se díval rád tam, kam se dívával rád Goethe. Kam? No, do ženského mezinoží. A proto myslíte, že... Tam je odpověď na všechny otázky. Tam je záhada, že jo? Takže ne Google. Google je podvod. To je manipulování s lidmi. A Goethe měl pravdu. Měl. Ale ty vaše rty, to prostě... To je obraz. To jsou rty mé zesnulé ženy, která... Které? Marie. Ano. Zemřela v 41 letech a teď už ani nechodím na pohře, na hrob kvůli koronaviru, ale tam měla pusu opravdu nádhernou a já jsem ji miloval. Bohužel nějak špatně to dopadlo.
Jo? Ale jsou nádherný. A takže vy malujete, kromě fotografií, které máte, tak vlastně... Já pomalovávám ty fotografie. Vy pomalováváte, ano, to já jsem si všimla. A takže tohle se dá všechno koupit. Dá se koupit i obraz, i fotografie, cokoliv, kdybychom si chtěli pořídit domů takovou malou sbírku. Pořizujte, pořizujte, ať můžu hýřit. Dobře, dobře. Pořizujte, pořizujte. Děkuju vám za reklamu. Děkuju. Neplacenou. To já bych měl platit. Ne, v žádném případě. My vám moc krát děkujeme. Díky. Děkujeme, děkujeme. Jan Saudek. Milí diváci, my vám moc děkujeme za to, že jste byli s námi. A pokud byste měli zájem o nějakého konkrétního hosta, pište nám do komentářů. A nezapomeňte odebírat, ať vám nic neunikne.